Dámy a pánové, já vás vítám u Dašovinika z herní série Borderlands 2. Dnes budeme začínat kterým questíkem. Viděl bych to na nějaké ty menší questy, ať dojedeme ty vedlejšáky a potom neděláme třeba level 6, 7, 8 nebo podobné, třeba u levelu 25 a plus, to je zase zbytečné. Jelikož bych chtěl projít tuto hru na 100%, na záznam tady, tak pojedeme i ty malé. Rozdělali jsme minule Tundra Express, dnes se podíváme za Tiny Tinou. 13 bude ráda, že dokončíme i ten důl Tiny Tina. Hodí aspoň nějaký ten šťavnatý bejtík jako odměnu za splnění tohoto questu. Tak, N, máš nabito a máš náboje? Nebo jsi na tom stejně jako já, že zase nebudeš mít? Já náboje mám. Vždycky, já vím. Akorát mě většinou chybí a ten důl je tady někde nahoře. A dneska je bejtíš ty. Oh yeah. A zaskokané. To jsem čekal, že ta brokka bude silnější. No, možná bude. Když se trefím, že? Tak, kde máme dole? Tady je. Šup. Jo. Ještě že, jo. Je to ještě dál. Tady něco visí. Jsme mohli toho sněhuláka sundat. Minule mi tam radili střelit sněhuláka do hlavy. Tak, má je to bližší. Ono to je očividně jedno, jestli levá nebo pravá. Tak potom, jak s téma budeme mizet, tak zkusím toho sněhuláka šutnout do hlavy. Uvidím, co to udělá. Když už to někdo doporučoval. Jestli z něho padne nějaká zajímavá cihlička. Těle, váček. Dnes mě nepřejede. Možná. Zabij bandity horníky. A když je zabijem, kdo bude těžit? Hello there. Já jsem je tam trošku nabejtil. Hello there. Munice? Ne, peníze. Dobré, naštěstí jsem ho zabil teda, no. Tak, skap. Aha. Okej. Ne, že by mi došla munice, jakožto, že mi došla. Teď počkej, už mám zas 8 broků. Nice. I needed something heal. Děkuji. Tam asi ne, tady to bylo nějak vrchem, ne? Po tom páse. Asi jo. Ještě nějaký granát, když už jsem si je nakoupil, můžu jich mít 5. Šup. Okej, ty už jsi na vrchu. Jumperino.
Ujojoj. Na. Tak. A. Máš tu slagovou snepu? Nemám slagovou, ale mám slagovou broku. I když snipa je taky slag. Dobrý, já lehnu. Kdo tam ještě je ještě? Kdo tam jsou dva? Dohoda. Tak, to je vonča. To všechno? OK. Hop. Nespočetávaj. Hey, don't feel bad about wiping these idiots out. I guarantee you Hyperion would have done the same after the mine dried up. Go check with Tina. She's got a job for you. Jo, Tina bude mít job pro nás. Ta mrkonice je fajn, ale strašně moc žere tu munici, jak to střílí po třech. To mě zase žere snipa, no, mě střílí po třech snipa. By the way, tady je potom výzva zničit všechny tady ty miny od Tiny. Ale nevím, jestli se to počítá na celý tým, anebo jenom na solo osobu. Nevím. Uvidíme. Šup, davaj. Tina. Davaj odměnu. Sipíš, dával. Kone, jak se dokáže hýbat, aniž by pohla tou hlavou, že? To je creepy. Tak, chlej prdej. Chlej prdej bordela. A jdem. Volni bránu. Jej. Budeme odpalovat. Tak možná mě přeci jenom dnes přejede vlak. No, uvidíme. We will see. Yep, that's true. That's pretty true. That's pretty true. True and true and pretty true. Gotta love the irony. Use Tina's dynamite to blast the exit gate and block the tracks. Ta výbušná pistole má dobrý zásobník, těch 19 nábojů. Když se člověk dobře trefí, co ty tam nahoře? To se mi líbí, jak to můžu úplně nagarašovat teďka. Hej! Zmetku mrňavá! Kde mám raketomet nebo? Já ti dám, že daj. Naval. Critical hit. Moje munice. A to víš, by se vám líbilo. Aj! Už mám nachystaný raketomet, kdybych náhodou skapal. Bo ty ještě žiješ? No proto. Kap. OK. Mě odebnul granátem, tak vážně. Tebe? Jo. Ne, já nehodil granát. Tam byl
prostě byl nějaký granát. To nebylo. Tak to potom museli hodit do něj. Já výjimečně neházel. Dělal jsem prstík od Erka dál. Aj. Teď utíkej. Yeah. Yeah. Udělá to boom. Now all you gotta do is signal Hyperion and make like you're ready to sell some of the trade request received. Payroll train dispatched. Už to jede? Ještě to nevidím. Jo. Já to slyším, ale. No, já Goliášovi vstřelil hlavu, bo on stál za mnou. Okej. Jaja. Better idea. Put the rest of Tina's explosives on those safes and watch the fireworks. Ahoj. Patrzry. Yeah. Oh, pojď sladký. Loot. Naše many nyní. Automatické dělo. Aj, už mě sype jedno. Dobrej, já teďka. Ne, nejde tam vyskočit. Ale to je někdy. Ale já chci. Ne, jeden se beru, ale všecky nejdou. Takže asi hold, žel, nope. Prej nic nebude. Ne, peníze. Já vím. Oj, tady ještě jsou dole. Je blbě, že tady nefunguje, že by se to natáhlo automaticky, no. Nevadí, hurá to odevzdat. Týna už čeká. Tak máme všecko nabitý. Jo. Hello there. A docela šunt. Safra. Tak tohle je lepší. Kdyby to chtěl ještě ty miny nějaké najít. Nějaká munice pro mě? A, tady je. Au. Teoreticky. By měly být mini. Uč. Ale nějak je to nepočítalo. Tak nevím. Asi piješ? Byl to dešť peněz. Aha. Sell, sell, a to vše. Okay. Tak to je asi z téhle oblasti všechno. Will Life 19.
8-11, 3 hordes divided. Taky, tak hraj na jména, šup. Aha, zabij prvotní bestii granátem. Bulimungy máme. Ale to prvotní hony. Tak to je přímo na východ z lokace. Okay. Tak schválně, jestli je tady ještě někde nějaká ta mina. Zatím to vypadá, že asi už ne. Jdeš. To si říká, že ho netrefím. Tak. To nabíjení s tím granátem je tak strašně moc u sebe. Většinou místo, abych to nabil, tak hodím granát. Aspoň teďka zkouším tu hlavu sněhuláka. OK. Na jednu stranu je dobrý, že jedeš ty SMGčka. A snipy. Máš na dálku a na blízko máš to, co si nebudeme joinkovat navzájem. Tak. A? Granát. Aha. Tak to... Zajímavé to bylo. Nic než nic, ale... Jo, hlava jde zničit, zbytek ne, tak asi tohle myslel. Minule. S tou hlavičkou a ustřelením. Tak. Žijíš? Samozřejmě. Okej. Okay. To je tvý hrubkou, já si dívám, kde... Tady máme, jo, na ta bestie je i tady, i tam. A musíme ho zabít granátem. A on, to je on. Dobře no. Radar! Splněno. Jeeeeee. Můžem jet. Ale když ono z toho hejbe, ale... Hejbe. Máme Tak. Já střel kousky ledu. Také. Aj. No to je na myslím, že zase toho nebudou, že jo? Ne, no, jedem. Ty kousky ledu, no. Ale. Kam nás to vede? Aha. Kousky ledu jsou tady všude, ale... No ne, oni myslí ty, co oni házejí, že jo? Aha. Jo, tak... Tak to bude vtipný, to trefit. Nevidím přes tebe. Hoď to. No hoď ten led. Dobře. A hoď další. Hoď. To se nepočítá. Ah, vidím, háže. On po mně hodil... Co? On po mně hodil nějaký... What the fuck? On po mně hodil barel tady z nějaký výbušný ještě k tomu, ne? Ty kokos, no?
Ale nevím, já vždycky místo toho leticího šutru trefil toho Bulimonga, takže... A já jsem se tady nechala, aby mě dávali damage. Potom jsem to zase stílala. Jasný. Díky. Já že nasedneš. A jo, vlast. Jeee, challenge complete, přejeď. Teammate, tak jo. A bacha no, na skal. Kam to nandal jako? Já to pustil rovně, tam kam to jelo. A jo. Brý, co tu máme dalšího za quest? Oslava kleptrapových narozenin. Seber pozvánky. Cože stejně asi vazil... Ne, tady... Markusův... Jo, stanice rychle přesunul. Tak jo. Teleport. BDS postoj. Ne. Tak já si zapnu zpátky to a Sanctuary hra na jména, tohle se odevzdá. Že to je hned. A ty pozvánky, to bude rychlovka. Hezky mluvíš, ale nevidím ceny. No, pohle. Jít rezervat se to, ne? Tady někdo točí maty. No jo, je. Už dva... Počkej, který jsem z toho to... vendala pět fialový. Jo, tady je naprosto pořád... Ne. To je trezor. Tady je Sanctuary. Takže dámy a pánové, takhle se gamblí, když chcete ty fialové cihličky. Nejlepší možnost, jak je získat. Pokud máte hodně peněz a nemáte co s nimi. No jo. Tak, nebudeme nechávat kleptrapa čekat a jdem. Jo, už běžím. Že se stavím ale na black marketu. Jo, máš toho hodně. Mám 44. 33 ještě. Myslím, že něco koupím. Třeba bych munici. Třeba vylepšit to SMGčko, no. Sniper, munice. 33. 20. 50. Možná někdy příště. Když ta snajpa je moje majoritní zbraň, tak... Matt Gingres, děkuju za odběr na YouTube channelu. Užívej veškerý gameplay. Tak, máme to pauznutý. No jo, dávaj pozvánky. Nějak zůstali ve vzduchu, je to bugnutý. Co už. Takže... Markus, Maxi a Scooter. Scooter, ten je tady u mě. Můžu? Jo, můžeš. No. No. Aha, okej. Okay. Přišel za pizzu. Sežerem ju sami s klaptrapem. A ah, počkej, klaptrap vlastně nejí pizzu. Tak si udáme sami. Jo, už jít na party. Jsem tancovat. Ale tam někdo chtěl něco k jídlu, hele. Klaptrap ti dá pizzu. Když půjdeš na jeho party. Počkej se. No jo, tak čekujte na hňostroj.
Aha. A teď se budeme 2 minuty bavit. A jde ten čas nějak zrychlit? Ne. Jak si užíváš party, myslím, že je záživná. Já čekám, kde je ta pizza. A. Moxie's Pizza. Have you had a piece lately? Jo, to blbý. Ta krabice je asi zajištěná nějakým zámkem. Nemůžu si vzít. Ale já to, že tu nikdo není, je tu 7 krabic pici. Myslíš? Kurník. Tady je to taky, dole. No ta... No konečně, si píš. Ale vypadá lákavně. Mňam, mňamy. Až teda na ty rybičky. Když tam vidím ty kostry sardinek, tak... Počkej, jak se máme bavit? No, asi jenom počkat. Oh, retrieve. Sipíš. Aspoň někdo mu dorazil. Surprise! No, pizza studená. Ale je zdarma, takže jo. Co si píš, dávaj, strčím do kapsy všech 7 krabic a jdem. A, už jo, Inkla. Ty jsme... To zmizelo. Ne, to samo asi. A, jo. Co to prodá? Nic nemáš, no, my taky ne. Každopádně, dámy a pánové, tady to pro dnešek zapíchneme. Já vám děkuji za zhlédnutí dnešního dílku. Doufám, že se vám líbil. Hodnoťte, komentujte a na viděnou u dalšího videa. See ya!